Vážení přátelé, vítejte v laboratoři biologické a molekulární antropologie, oddělení genetiky a molekulární biologie, Ústavu experimentální biologie Přírodovědecké fakulty Masarykovy univerzity. V naší laboratoři se zabýváme výzkumem historických pozůstatků člověka, koster, mumií i kremací z archeologických výzkumů. Naše výzkumy využívají kromě metod antropologických také metody genetiky a molekulární biologie. Zde ve sklepním depozitáři uchováváme materiál pro své výzkumy. Je zde soustředěno několik tisíc koster našich předků z období od neolitu do novověku. Kromě jiných lokalit zde máme rozsáhlou sbírku koster z města Znojma. Na příkladu jedné z nich, muže z pohřebiště na náměstí Svobody z hrobu 152, vám chceme přiblížit část našeho výzkumu. Kosterní pozůstatky se většinou nezachovávají nepoškozené. Skelet muže z hrobu 152 je ve špatném stavu zachovalosti. Přesto z jeho kosterních pozůstatků se zachovalo dostatečné množství, abychom je mohli analyzovat a získat pozitivní výsledky. Základem analýzy kostry je určení pohlaví a věku. Pro pohlaví je určující pánevní kost, která v případě našeho jedince z hrobu 152 z náměstí Svobody ve Znojmě nese typické mužské znaky. Například tvar tohoto zářezu, odborně nazývaného incisura ischiadica major, připomíná písmeno J. Jedná se tedy o tvar mužský. Kromě antropologického určení pohlaví jsme provedli i určení genetické. Však jsme také laboratoř biologické a molekulární antropologie. Genetické pohlaví u kosterního materiálu určujeme analýzou genu SRY, který leží na chromozomu Y. Tento gen je zodpovědný za vývoj mužského plodu během prenatálního vývoje. Souběžně s tímto genem analyzujeme také kontrolní gen, který je u žen i u mužů stejný. Výsledek potom na grafu polymerázové řetězové reakce v reálném času vypadá jako dvě křivky. Jedna znázorňuje signál pro gen SRY, druhá potom pro kontrolní gen. K další analýze kostry využijeme rentgenového přístroje. Jednak k určení věku a jednak k analýze zubní anomálie, kterou můžeme na kostře pozorovat. K antropologické analýze dnes již neodmyslitelně patří rentgenové snímkování, které se rutině používá k určení dožitého věku zkoumaného člověka a ke studiu různých anomálií kostry, například patologických změn nebo anatomických zvláštností. Pro určení věku snímkujeme proximální konce dlouhých kostí, femuru a humeru. Potom ještě posoudíme stav lebečních švů a pubické symfízy. Po posouzení těchto znaků můžeme konstatovat, že muž zemřel přibližně ve věku 25 let. Nyní se soustředíme na anomálii ve vývoji chrupu, která se u tohoto muže vyskytuje. I když je horní čelist do značné míry poškozena, lze na ní dobře pozorovat, že u muže z hrobu 152 v čelisti přetrvaly mléčné špičáky do dospělosti. Prosvítíme-li kost rentgenovým zářením, zjistíme, že v čelisti se nachází plně vyvinutý trvalý špičák, který má však skloněnou osu a nemůže se prořezat. Anomálie týkající se neprořezaných trvalých zubů jsou poměrně časté. Vyskytují se i v současné populaci a diváci sami si mohou zapátrat u sebe nebo ve svém okolí a jistě najdou někoho, komu přetrvává mléčný zub v chrupu i v dospělosti, nebo se mu neprořezal některý ze zubů trvalých. V dnešní době, kdy je zubolékařská péče na vysoké úrovni, tito lidé o své anomálii vědí. Milí diváci, v našem krátkém videu jsme se vám pokusili přiblížit malý výsek z výzkumu v historické antropologii. Zaměřili jsme se na základní zpracování kostry s využitím rentgenového snímkování a genetického určení pohlaví. Dnešní moderní antropologická analýza historických nálezů pozůstatků člověka je postavena na interdisciplinárním základě s velmi širokým záběrem. Proto se těšíme na viděnou při prezentaci další velmi zajímavé problematiky.